To je kakalo, ne? No, já si taky myslím, že to je kakalo, ale já nevím, jestli to tady dělají. I kakala, co máš ty rád? Počkej. Hele, Mirko, poslouchej. Hele. Brian. Zeptej se radši toho tlustýho, ne, more, co prosím děláš? Tě, hubenej. Vezmu si 4 šušenky a kakalo, jestli máš. Co, more, mrtka, co? Na koho ty, more, piskuješ? Prosím tě, to tvoje pojebaný kakalo, tady už dávno nemáme. Tak se jí aspoň zeptej, jestli má tam to, ne? Ty nevíš? Víš, ne? Hej, my jsme si tam něco říkali, ty on to zapomněl, on si to vzpomene. Prosím tě. Tak se zeptej. Co tak na mě čumíš? Ty mě chceš? Vidžu jedna ošklivá. Ne, jdi do piči, ty černochu. Tak to už trošku přeháníš, ale... Ale more, že ty si z ní něco děláš, takový minži tlustý, vyjebaný, co to tady to má znamenat? A my už asi... Vy jste ještě no tady. No tohle mě ani trošku nezajímá, vůbec, co je? Já jí to klidně řeknu, hej, ty minžo, já si sem chodím už od mala a všichni vědě, že mi smrdíš pusy. A že tobě to vadí. Ale uděláme to jinak. A mě už tady to ani trošku nezajímá, more, co děláš, co si takový? Já už si tak... Čun, poslouchej, dej mi 10 roliků, 20 junior a tabak, jestli máš, golem. Hej, pičo, dzurko, neser mi. To bylo na něj, ne, Mirko? Ben. Jdeme pryč, bo já mám doma děti, more, já nemůžu... Normálně, skrz kakalo, hej.